Já vás všechny zdravím v mojím videu. Dneska teda přišly máji, byly doplněny. Taková ta vínová. Tak, potom Himaguru je jedna barvička, ono má přijít teďka kamion, takže jsem vzala aspoň co tam měli. Betinka, Velvet, pak Dolphin Baby. Teď jsou tady nové barvičky zase. Ježišmarja, jsem to tady. Tohle je vanilková a je to číslo 80383. Tohle je mint a je to číslo 80387. To vypadá moc hezky. Pak je tady velbloudí a to je číslo 80390. Jo. Pak mi tady přišly takhle sady háčků. Já vám je ukážu. Takhle v hezkém penálu. Takovým červeným. A jsou to ergonomické háčky. Jsou za 380 korun. Ono to má takovou, musím přiblížit, takovou jakoby placičku, což je dobrý takhle, když člověk to drží a jsou příjemný do ruky. A jsou teda, je tam 9 háčků od 2 do 6 a jedny ty štípací nůžtičky na přízy. Zatím mám teda jenom 3. Vzala jsem je na zkoušku, jestli se vám budou líbit, takže můžete když tak objednávat. Přeju vám hezký odpoledne.